já prostě dennodenně musím dělat aspoň jako tu hoďku, jít si zaběhat, nebo rychle se jít projít, nebo si jít zacvičit. Je to pro mě taková jako droga, která, když to nemám, tak jsem hodně jako nepříjemná. Mm-hmm. A nejsem vlastně dobrá máma. Myslíte si, že jsem se jako nepočúrala? Zdravíme vás u dalšího Kiláku. Naším dnešním hostem je po 6 letech Bára Strýcová. Ahoj, Báro. Ahoj, ahoj, holky. My jsme strašně rádi, že jsi si s náma vyběhla i s kočárem. Což je teda vlastně první věc, kdy jsi začala po porodu běhat a jestli pořád s kočárem? Po druhém porodu to bylo takový trošku rychlý. Já jsem vlastně ve 3 týdnech malý už začala tak jako cvičit a pomalu se tak jako rychlejší chůzí. A musím říct, že oproti tomu prvnímu dítě, kdy jsem s kočárem běhala furt neustále, tak teď běhám minimálně. Okay. Radši běhám prostě bez kočáru. No a jak se ti s tím kočárem běhá, když už se s ním vyběhneš? Tak tenhle kočár není úplně jakoby sportovní kočár, takže se mi s ním neběhá úplně nejlíp, ale takhle to řeknu. Když už mám tu hodinku jako čas jít si zaběhat, tak jdu i s tímhle kočárem. Já koukám na ten tvůj styl, jedna ruka na kočáru, druhá. Jo, já musím aspoň jednou hejbat prostě. Nejde mi to držet oběma. Hele, a jak to máš třeba s nějakou jako spoluprací, když jsme u toho kočáru, protože tím, že tohle není běhací kočár, tak když by si, nebo si možná dostala nějaký běhací kočárek a zjistila si, že vlastně ti s ním nejde běhat, tak jsi schopná to vrátit zpátky a říct, hele, sorry, tomuhle nebudu dělat propagaci? Já mám spolupráci se Cybexem a ano. Já jsem s nima jako fakt nesmírně spokojená a právě teďka čekám na sportovní kočár, ano. Takže já tuhle situaci ještě nevím, ale myslím si, že ani nenastane, protože jako fakt jsou špičkový a hrozně se na to těším, protože přece jenom ten sportovní kočár pro mě jako sportovce je jako lepší, i když třeba jdeme do hor, tak ten prostě, to víte sami, se taky máme, že velký kola prostě hrajou velkou roli. Je to pravda, no. Hele, ty jsi před těma 6 lety, když jsi byla v Kiláku, tak jsme probírali, jak jsi ostrá, jak jsi byla sprostá na kurtech. Pak jsi 2x vyhrála Wimbledon, teď jsi teda máma. Tak otupěla si trošku, se taková ta tupá matka teď, nebo pořád ostrá? Ne, nemyslím si, že jsem pořád ostrá. Jako samozřejmě na tom kurtě ty situace vyhrocený, a ten adrenalin prostě tam, jako já si myslím, že jsem má trošku jináčí na kurtě a mimo kurt. Ale samozřejmě nejsem úplně jiná, ale možná jsem víc trpělivější, musím být, protože s dětma nemí trpělivost, to pak jako mě zabíjí, ale samozřejmě nemůžu mluvit prostě před dítětem. A, tak někde za rohem nevím, nepotřebuješ se vyvstekat občas, víš, že si jako... Potřebuju. A mám takový jako různý věci, tak jako do pošťáře se zařvu a takovýhle, no, nebo jako odejdu radši a dejchám, ale prostě ty zprostý slova už tam prostě nejsou, no, nebo minimálně. Já jsi říkala, že jsi začala běhat jako velmi rychle. Co ti to dává, jakoby ten sport, ty to fakt potřebuješ? Jo, hrozně moc to potřebuju pro moji mentální pohodu. Okay. Tak jakoby celkově, my jsme jako sportovní rodina všichni a já prostě dennodenně musím dělat aspoň jako tu hoďku, jít si zaběhat, nebo rychle se jít projít, nebo si jít zacvičit. Je to pro mě taková jako droga, která, když to nemám, tak jsem hodně jako nepříjemná. Mm-hmm. A nejsem vlastně dobrá máma, jsem si říkám, protože když prostě nemám tu hodinu sama pro sebe, tak chcete mít dobrou mámu, dejte mi hoďku na sport a budu skvělá. Takže je to pro mě hrozně důležitý a myslím si, že sport bude pro mě jako celý život hrozně důležitý a chci, aby i pro tě moje děti. Takže si potřebuješ vždycky oddychnout na chvíli i třeba od partnera? Víš mít fakt ten klídek? Jo, tak my to máme asi i oba tak jakoby nastavený, že ten čas jako oba potřebujeme. On taky sám dělá jako sport a mít takový jakoby svůj klid, jako si myslím, že je dost důležitý. Máme tady vláček, necháme projet vlak. Ty tady běháš ve Stromovce? Často. Běhávala jsem mnohem víc, ale teďka to tak jakoby střídám, ale Stromovka je prostě pro mě jako oblíbený místo na ten běh, protože přece jenom jakoby si v přírodě mám takový různý trasy. Nemusím prostě kličkovat, aby jsem
naběhala těch 10 kilometrů, prostě tady jedeš dva okruhy a máš to. Má to tady hrozně moc ráda. Takže tvůj standardní běh je 10 kilometrů? Jo. Ty krása. A to už si dala jakoby postupně nebo hned po tom porodu? No, já jsem začínala na 5, ale to už mě pak přestalo balit, že bylo pro mě krátký. Tak pak jsem zkoušela jako rovnou na 8, ale teď už běhám prostě jako minimálně těch 10, no. Hele, když jsi začala tak rychle po porodu, my víme, že se můžou stát různé věci, i třeba nějaký nehody. No, my jsme tady měli zrovna tady ve Stromovce, jsme měli těhu v běhu. A ta nám vlastně říkala, že fakt jako může dojít k nějakému úniku nějakých jako fakt různých tekutin. No, prostě se počůrala. No samozřejmě, prosím vás, myslíte si, že jsem se jako nepočůrala? No nevím. No. Jasně, že jo. Tak takhle, kdybyste se mi zeptali, pojďte holky, jdeme skákat na švihadle, tak vám rovnou řeknu, že nejdeme, protože to jako nejde, nebo na trampolíně, nemůžu. Ale je to zvláštní, protože s Vincentem já jsem nemohla běhat asi do takového čtvrtého měsíce, protože to bylo fakt jako blbý. A s malou Josefkinou prostě od toho třetího týdne já to udržím. Tak fajn. Krásný. Hele, a dá se říct, že tohle je teda jenom jako taková tvoje teda hodinka, kdy vyplňuješ čas sama pro sebe, anebo tím trénuješ? Oboje. Je to takový jako, protože zase já neumím jít si jen tak něco udělat. Já prostě zatím musím něco jako mít nějaký cíl, takže když už jdu, tak si jako dám třeba trénink takový běžecký, že vím, že jako v něm trénuju. A vlastně i na co trénuju, protože jednou si chci fakt jako příští rok bych chtěla běžet pražský maraton, takže na to. A já jsem ještě slyšela, že se chystáš na triatlon. To bych chtěla hrozně, no. To je na ten čas potřebuji, jako teda víc času potřebuji, protože přece jenom tý malý, že jako jsou 3 měsíce a na triatlon potřebuješ jako trénovat minimálně jako 6-7 hodin denně a to prostě teďka nedám, ale je to můj sen a chtěla bych si to splnit. No a co tenis? Nic. No ne, počkej. No počkej, jsme tady u tenisových kurtů. Právě. No tenis, jako, státe se mi, že se mi stejská? Ne, no, hele, si třeba hraješ. Ty jsi vyhrála Wimbledon v deblu, pak přišlo první dítě. Krátce na to si vyhrála znova Wimbledon v deblu, přišlo druhý dítě, tak se nabízí, jestli zase bude nějaký comeback. Wimbledon a dítě. Nebude, protože minulý rok mě to stačilo. Já jsem se vracela jako vlastně kvůli tomu, že jsem chtěla, aby i Vincent viděl mě hrát a kvůli tomu, že vlastně jsem končila za covidu toho těžkého a těhotná, tak jsem si říkala, že bych si to měla jako ukončit ten tenis jako sama pro sebe s lidma a prostě na tom mým oblíbeným turnaji a to, tak jsem si prostě v 6 měsících Vincenta řekla, že se vrátím na pár měsíců a to se mi povedlo a ještě, že jsme vyhráli ten Wimbledon, se jako extra povedlo. Takže ten comeback už nebude, protože Vincent to obnáší. Ale říkala si, že jsi chtěla, aby Vincent tě viděl hrát, tak možná budeš chtít, aby Josefinka tě viděla hrát. My máme mezi tím kilák, takže zbytek dokecáme v kiláku po kiláku na Hero Hero. Kiláku po kiláku pokračujeme dál a máme pro vás další zajímavé otázky i odpovědi. Dejte si to na Hero Hero. Ale já jsem jako na hejty zvyklá už jako z tenisu, protože tenisti, a nejenom tenisti, jako sportovci dostávají často hejty a oškliví. A jako vlastně i o dětech, že nám je zabijou a takovýhle věci. U tenisu chci zůstat a chtěla bych zkusit trénování jednou, až bude na to čas. No už nějaký jako třeba 15-letý dítě, který už hraje. Vydržíš to s nervama? Nevím.